Petr Gazdík je naším hostem, dobrý den. Hezký dobrý den. Místopředseda STAN. Jste místopředseda. Určitě. Pořád. Dnes dopoledne podle Wikipedie jste ještě byl, pane Gazdíku. Jste spokojený s tím, jak dopadly evropské volby, myslím teď, v našem regionu, v České republice? Ano, jsem velmi spokojen. Myslím, že nám se spolupráce starostů, regionálních uskupení TOP 09, Strany zelených a Lesa vyplatila. Prostě ta kandidátka byla čtvrtá nejúspěšnější, byť některé průzkumy předpovídaly mnohem nižší procentní zisk. Za mě dobrý. Už se objevily v médiích jakési komentáře. Jeden z nich byl ve smyslu, ale nevím, jestli je to pravda. Nevěřte všemu, co je médií. Já vím, já také tomu nevěřím, tak se proto ptám s tou opatrností. Údajně měl pan Miroslav Kalousek říct, že kdyby nebyl Jiří Pospíšil v čele kandidátky, fungovalo by to lépe. Sdílíte ten názor? To si měl Miroslav Kalousek prosadit uvnitř TOP 09, to je věcí, my respektujeme to. Vy jste v jedné partě. Ne, my jsme byli koaliční strany a my respektujeme toho, koho nám koaliční partner dal, zvláště když je to předseda té party. Takže pokud Miroslav Kalousek chtěl to změnit, tak měl možnost uvnitř své strany si to prosadit. My starostové bychom určitě nebyli proti. Takže to cítíte podobně jako Miroslav Kalousek? Je věcí, když máte nějakou partu, tak se dohadují, jdete do volební koalice, se dohadují různé věci, pořadí kandidátky, strategie volební kampaně, finance, jo, tady to všechno. No a prostě ti partneři se spolu musí domluvit a my respektujeme, když nám partner sdělil, že za ně to bude takto, tak ano, my jsme říkali, že třeba... No ale nepochybně máte nějaký názor. No to samozřejmě, jakože mám nějaký názor. Teď váš. Že respektujeme to, co si TOP 09 zvolilo. Já bych taky preferoval třeba kolegu Niedermayera, protože přece jenom předseda TOP 09 je jasně vyhraněný a to byla kandidátka starostů a TOP 09. Přestože předseda TOP 09 byl první, tak my bychom, pan Niedermayer je, řekněme, více nadstraničtější, není to předseda konkrétní strany, takže my bychom s tím neměli problém, kdyby to byl pan Niedermayer, neměli jsme s tím problém ani když to byl pan Pospíšil. Do jaké míry jste věřil paní Kateřině Žák? Víte, kdo je Kateřina Žák? Opět, to je úplně stejný případ. Kateřina Žák je spolupracující subjekt, členka liberálně ekologické strany. Koho si ta liberálně ekologická strana zvolila na kandidátku, toho si tam dali. My jsme to respektovali. Ale vy přece máte nějaký svůj osobní názor, ne? Vy dneska, pane Gazdíku, vyloženě zlobíte, vy půjdete k Bobošikové příště. To je bývalý politik, nemůže politik vyslýchat politika. Dobře, řekněte mi, váš názor, je vám to, když jste viděl tu kandidátku... Myslím, že desáté místo není úplně volitelné, v případě, že to, jako se tam liberálně ekologická strana dala, je skutečně její věc, jako já proti Kateřině Žák nic nemám. Aleksandr Vondra na 15. místě. No tak to je samozřejmě, od toho máme volby a voliči určují, takže klidně ať přeskočí kdokoliv. Pořád, pokud si to voliči přejí, o tom to přece je. Změní se něco, pane místopředsedo, v naší zemi směrem k Evropě s ohledem na výsledky voleb? Tak to je těžko odhadovatelné, protože třeba hnutí ANO se tady v té volební kampani jevilo jako ta strana, která teda drsně a nekompromisně tu Evropu zařízne a teď jim to ukážeme, jak v té Evropě to mají dělat. No a v té Evropě jsou součástí klubu ALDE, který je, řekněme, když to řeknu v nadsazené terminologii, je ten jeden z nejeurohujerštějších klubů. Takže já nevím, jak to je, takže jestli se něco změní. Já věřím, že ano, Evropská unie potřebuje reformu zevnitř. My jsme strana, která jsme eurooptimistická, věříme, že budoucnost České republiky je v Evropě. Nicméně k tomu, aby Evropa se mohla dál rozvíjet, aby Evropská unie měla značný přínos pro naše občany, tak se v některých ohledech musí změnit. Co ukázaly ty volby, pane Gazdíku, směrem k naší domácí politice? Tak domácí politice ukázaly, že
Hnutí ANO nemusí být tak silné, jak v těch průzkumech vypadá. Ukázali, že stmelovat a spojovat se vyplatí, že je z toho zisk. Ukázali, že Občanská demokratická strana je takzvaně na svém, že má nějaké pevné voličské jádro, že Piráti nejsou ti, co úplně vyhrávají volby, že jejich retorika je jedna věc a realita a činy jsou druhá věc. A ukázali katastrofální stav sociální demokracie, bohužel. Já mám za to, že vy praktikové politici umíte z těch výsledků voleb odhadnout třeba jisté trendy nebo chování společnosti. Já myslel, že od toho jste právě vy, političtí komentáři a moderátoři. Ne, to vůbec ne, ale někteří kolegové možná ano, já jsem jenom prostý. Vy jste zdrženlivý prostý žvanil, pane Gazdíku, a já se jenom ptám a to ještě ne moc chytře. To je potřeba říct. Ptáte takže se chytře. Už jsem zažil moc redaktorů a vy se ptáte chytře. Dobře, tak děkuji za kompliment, ale řekněte mi ve vašich očích, co to ukazuje teď, ten výsledek voleb. Skončila sociální demokracie například? Ne, nemyslím si, že skončila sociální demokracie. Sociální demokracie, já nejsem úplně fanda sociální demokracie, že bych je volil třeba, nicméně to takzvaně kamenná politická strana s více než stoletou historií, která prostě nám do českého politického spektra patří a měla by tu být a měla by mít svůj elektorát. Tady se ukázalo, že prostě v evropských volbách se to úplně voliči nestotožnili, že teď sociální demokracie, prostě že nebyli ochotni přijít k těm volbám voliči sociální demokracie. Nemyslím si, že úplně sociální demokracie má dnes reálně 3% voličů, to ne. Kolik máte odhadem? No, určitě to podle mě nad 5% a určitě patří do poslanecké sněmovny. Myslíte takhle, ano. Že to? TOP 09 odhadem? Praktika. My starostové jsme jedna z nejpodceňovanějších stran. Nám neustále, tu máme 3% a pak se dostaneme do parlamentu. Tu nám říkají naposledy třeba agentura CVVM, což mě zvlášť mrzí, protože je to Akademie věd, dávala té společné koalici zhruba 5%. My jsme dostali 11,6%. Sociální demokracie dávala kolem 10% a dostala 3,9%. Tak to už jsou takové průzkumy, že už je to spíš sranda. Smutné je, že je to třeba Akademie věd, kde bych čekal nějaký jako skutečně vědecký přístup a ne house numera. My jsme podceňováni proto, protože u nás neumíte u starostů, a ono to matematicky ani úplně nejde, zjistit, kde reálně, v jakém místě máme toho starostu a kde je ta lokální ten lokální výkyv v tom, že tam prostě dostáváme víc, protože ti lidé toho našeho starostu znají, že je to pracovitý člověk, něco umí a proto ty starosty a nezávislé volí. To úplně průzkum o 800 lidech neumí postihnout. Takže my jsme podceňovaní, reálně myslím, že máme momentálně poměrně slušné preference, pohybující se někdy kolem 7% a věřím, že to půjde ještě nahoru. Já jsem se vás ptal na TOP 09. Postřehnul jste tu otázku? Postřehnul, určitě. A vy jste začal preference TOP 09. TOP 09 je dnes z mého pohledu nejvíce v Praze. Je to do značné míry jako pražská strana. Její preference neumím odhadnout. Někde kolem 5%. Ale víte, ani tak mě nejde o ty preference, spíš o ten potenciál. Ptal jste se na ně dvakrát. Počkejte. Ptal jsem se, co říkáte na tu stranu, kde se nachází. Jestli je to pro vás do budoucna, protože časem za chvilku a budou parlamentní volby, stále potenciální. Furt jsou nějaké volby, pane rektore. Co byste jinak dělal, pane Gazdíku, kdyby nebyly volby? Věnoval bych se práci pro občany. Víc bych se staral o to, co můžu navrhnout a kam něco můžu posunout. Když mi občané máme rádi ty volby. Co se rád dělá? Já zase mám rád, když moje práce má smysl a něco někam posunu. Jo, já vám to věřím. Chci se ptát na to, jestli do budoucna může ještě být topka vlastně nevěsta pro vás starosty, takhle jednoduše. Tak my jsme spolu spolupracovali ve volbách v hlavním městě Praze, tam se to velmi osvědčilo, spolupracovali jsme v evropských volbách, tam se to osvědčilo. Budou následovat krajské volby, kde přece TOP 09
ty volby nejsou v Praze, kde je TOP 09 nejsilnější zjevně. Takže teď budeme hledat formu v jednotlivých krajích. Určitě nemám problém s tím, že TOP 09 přizvem na kandidátky, že budeme v každém kraji řešit jejich lokální osobnosti, jejich třeba starosty a lidi, kteří mohou těm krajským kandidátkám něco přinést. A v každém kraji to bude jiné, ta forma spolupráce. Prostě někde to může být koalice, někde je pozveme na naše kandidátky. Prostě je to kraj od kraje, my jsme subsidiární strana, my vzýváme rozhodování ze spodu a tady ho budem také činit. Pane Gazdíku, proč už nejste předsedou? Co se přihodilo? Nechtěl jsem už stačilo. Ale to se tak říká. Neříká. Jo. Byl na vás i nějaký tlak? Ne, vůbec naopak. Tak to je tlak je na mě v tom směru, že mám 4 děti, ženu, předsedou starostů jsem byl takřka 14 let. Nebyl mě teď i politici, co jsou politické zombie, co jsou někde 20. Ne, trošku blbnu právě, to už stačilo. Já to cítím. Jo? No, vždycky takhle kolem poledne blbnu hodně. No, to fakt ale... stačilo. Daj mi to přijde. Tak jsem místopředseda, já jsem prostě pocítil čas, kdy chci dělat něco jiného, chci se věnovat reformě. Před chvíli jste říkal, že chcete hlavně pracovat pro mě, pro občana. Ano, to činím. Chci pracovat pro vás, pro vaše děti, pro změny ve školství a taky na tom těchto týdnech plně pracuju společně s Mikulášem Bekem a dalšími.